Já bych vám chtěl poděkovat, protože při minulém sjezdu jsem s některýma z vás hovořil a bavili jsme se o tom, jestli má smysl jít do vlády nebo ne. Možná si někteří pamatujete mé velmi jednoznačné vyjádření, že máte jít. A já vám teď tím pádem mohu poděkovat za to, že jste 4,5 milionu zaměstnanců zajistili, že mohou o něco lépe a o něco klidněji se léčit, protože tak to nebylo. Lidé se báli jít na nemocenskou, protože okamžitě přišli o obrovské finanční prostředky. Ale nebyl bych to já, abych vám neřekl nějaký jiný cíl. Zkuste se poohlédnout za hranice České republiky a myslím si, že tam ta inspirace je. A například ve Spolkové republice Německo člověk, který stoná, tak má 6 týdnů, opravdu 6 týdnů, 100% nemocenské. Protože nikdo si nepřeje v takovémto režimu, aby někdo se bál, že až přijde domů, poté, co se vyléčí, tak aby neměl rovnou za dveřmi exekutora. Myslím si, že je potřeba si dát cíle, které jsou reálné, a toto rozhodně nepatří mezi nic nereálného, ale mezi něco, kde člověk nejenom, že má důstojně pracovat, ale taky se důstojně léčit a nebát se toho, co přijde, protože nemoc se opravdu nevyhýbá nikomu z nás a věřím tomu, že si nikdo z vás nepřejete, abyste se dostali do situace, že nejste schopni dál pokračovat v normálním důstojném životě. Takže možná jeden cíl pro vás v této oblasti. Už tady bylo řečeno mnohé o minimální mzdě. Opravdu moc děkuju za nominální navyšování minimální mzdy, protože si myslím, že to bylo opravdu hodně kus dobré práce od roku 2014 až do současnosti. Ale to ale je vážné. Poměr české minimální mzdy k průměrné mzdě je druhý nejnižší ze všech zemí, kde je ustavena minimální mzda na národní úrovni. Moc bych prosil, abychom tento poměr změnili, aby to nebylo 38 a přibližně 0,5%, ale abychom se dostali na hranici, která se bude přibližovat 50% průměrné mzdy. To je proto, že česká minimální mzda mimo jiné bohužel nenaplňuje ani základní kritérium, že ten, kdo pracuje, tak se má líp, než ten, kdo nepracuje. Protože česká úroveň minimální mzdy vážení je pod hranicí příjmové chudoby pro jednotlivce. To je nedůstojné a prosím, pomozte nám to změnit. V současné době v Poslanecké sněmovně návrh na ustavení týdne dovolené navíc, a to pro všechny. Já s tím plně souhlasím. Budu rád, když to podpoříte a když všichni zaměstnanci v České republice budou mít základní výměru dovolené 5 týdnů. Proč to říkám? Protože český zaměstnanec ve srovnání s německým v průměru odpracuje během své ekonomicky aktivní části života o 9 let více než německý zaměstnanec. Myslíte, že je to důstojné? Při 30% mzdě vůči německému zaměstnanci, při 90% výkonnosti české ekonomiky ve srovnání s průměrem a při přibližně 60% produktivitě opravdu není. A budu moc rád, když se stane to, že česká základní výměra dovolené tvrdě pracujících občanů České republiky bude 5 týdnů. Není to žádný luxus, je to čas, kdy máte čas na to aspoň trošku zrelaxovat, nabrat síly, abyste mohli v práci odvést 100% práci. Takže budu rád, když to podpoříte, když to prosadíte a když budou moci zaměstnanci se nebát, že jim někdo bude vyhrožovat, jako je to v současnosti, že jim ten 5. kolektivně dohodnutý týden dovolené zase sebere. Takže předem děkuju za vaši aktivitu i v této oblasti. Jsem rád za podporu naší kampaně Konec levné práce. Důvod je jednoduchý. Kdo jiný by měl podpořit požadavky zaměstnanců než politická strana, která to má ve svém programu. Ale jsme ještě daleko před cílem dosáhnout toho, že česká mzda bude již na této úrovni, kdy tuto kampaň budeme moci ukončit. Řeknu vám takový příklad tady ze sousedního kraje. Tento týden byla podepsána kolektivní smlouva ve firmě, která patří švédskému koncernu, který se jmenuje Nibe. Tato firma
v České republice v Hlinsku, nemá název této nadnárodní společnosti, ale Bakaar, a je to firma, která je v areálu bývalé firmy ETA Hlinsko. Vážení, tam 40% zaměstnanců v 21. století pracuje za částky přibližně 15 000 korun hrubého. Když přišli z odboráři s požadavkem, aby se zvýšila mzda, tak vám mohu ujistit, že ve Švédsku má tato firma 2880 euro měsíčně hrubého a ti čeští zaměstnanci 570 euro hrubého. Když přišli s požadavkem, tak i manažer dokonce řekl, no, že když teda chtějí ty vyšší mzdy, tak se jim zdraží salát v jídelně a podobně, jestli to vlastně chtějí. On si vůbec neuvědomuje, že jeho spolupracovníci, ale pravděpodobně jim tak ani neříká, berou takovou částku, že mají na jejich příjemy na hranici příjmové chudoby. A to musí odvést plný fond pracovní doby, odvést poctivou práci, přesto se bojí, jestli přežijí z měsíce na měsíc. Vážení, to je nadnárodní společnost, tvořící zisk, odvádějící pro svou mateřskou společnost finanční prostředky a dokonce ze země, která říká o sobě, že je jeden z takových modelových příkladů, jak by měl vypadat sociální stát. Ale v tomto případě nám tady exportuje tato firma absolutně hrubý, neakceptovatelný sociální dumping. Z tohoto pohledu budu rád, když pomůžete a podpoříte zaměstnance, odboráře, požadavcích na vyšší růst mest. Právě proto, že bez mest, bez příjmu nemůžete pomýšlet na lepší život a obzvláště v situacích, jako je například ta, kterou jsem vám právě jmenoval. A budu rád, když se i budete ptát ve svých okolích, tam, kde působí odborové organizace nebo jsou zaměstnanci, kolik vlastně mají peněz. A pomozte jim, podpořte je, protože to si myslím, že je jedna z věcí pro vás, pro sociální demokraty, důležitá, a to být solidární s požadavky na lepší, bohatší a důstojnější život. Předem vám všem děkuju, kteří takovýto krok uděláte. V současné době běží diskuze pod záštitou paní ministryně Maláčové kolem důchodu. Jsem rád, že jedním z těch hlavních cílů pro současné období je, aby se zlepšily podmínky pro ty, kteří těžce pracují. Věřím, že dojde k nějaké dohodě. Nejenom to, že jste to prosadili do programového prohlášení. Už to je další pozitivní výsledek toho, že jste součástí vládní koalice, ale aby se tak stalo. Protože při té kombinaci, o které už jsem tady hovořil, tak opravdu ti lidé mají problém s tím, že jsou skutečně vyčerpaní. A jakékoliv diskuze o prodloužení důchodového věku pro ně znamenají zprávu, že si jich nikdo nechce vážit. Takže z tohoto pohledu to považujeme za důležité, hodně důležité, ale taky bychom byli rádi, aby zaměstnavatelé přispívali zaměstnancům, kteří pracují v těchto těžkých profesích a přispívali povinně. Protože vážení, v České republice pracuje v pracovním prostředí, kde se kombinuje 4 a více rizikových faktorů, asi 350 tisíc zaměstnanců. A nevím, jestli víte, ale rád vám to tady říkám, že v České republice je 9,5 tisíce profesí, které jsou v pracovních podmínkách, které jsou karcinogenní a jsou sledováni Státním zdravotnickým ústavem. Neboli na 9,5 tisíci profesích lidé riskují svůj vlastní život jenom tím, že chodí do práce a snaží se z té práce vrátit ve zdraví. Myslím si, že to by taky mohl být jeden z velkých cílů sociální demokracie učinit to, aby tyto profese pokud možno postupně vymizely a byly nahrazeny takovými pozicemi, které nebudou ničit zdraví. Takže těch cílů i u důchodové reformy a u dalších je celá řada. Ale rozhodně nepřistupujme na to, že se jakkoliv bude snížit úroveň prvního pilíře. První pilíř je klíčovou věcí pro budoucnost důstojných důchodů. Český důchodový systém je velmi stabilní, v současné době je ve vysokém přebytku, i když v minulosti někteří předvídali, že v současnosti už bude v hlubokém propadu. Není to pravda, je to taky díky tomu, že rostou mzdy a platy, protože pochopitelně ty zdroje v tom případě jsou vyšší, než by byly při stabilních či nízkých mzdách a platech, ale v tomto případě se český důchodový systém skutečně nachází v dobré situaci a rozhodně ho nedestruujme. Jenomže teď v posledních dnech se objevilo něco, co považuji za naprosto neuvěřitelné. Ministryně financí přišla, já nevím, jak to mám pojmenovat, jestli je to nápad, námět, ale každopádně je to neuvěřitelná hloupost. Přijít s nápadem, že stát přestane platit
Zdravotní pojištění za státní pojištěnce, vážení, je přísně ohrožující. Zdravotní systém, zdraví obyvatelstva, je to neuvěřitelná nápad na to, aby někdo přenesl tíhu, kterou má nést stát, na někoho úplně jiného. A to je něco, co nemá co společného se solidaritou, to je přísně proti ní. Víte, co se stane, když se zhoupne nezaměstnanost o 1% bod? Vypadne ze systému zdravotního pojištění okamžitě 6 miliard korun. Podle toho návrhu, který včera trošku více formulovala paní ministryně a pan premiér. Nechápu, jaký úmysl tady někdo sleduje. Protože tento úmysl poškozuje všechny z nás. Já prosím vedení sociální demokracie jako členy koaliční vlády, aby se proti tomu jednoznačně postavili, aby dali jasně najevo, že toto není budoucnost České republiky. A můžu vám říct, že destabilizovat se dá každý systém, ale hloupé nápady pro žádný takovýto stabilní systém nikomu nepomohou. Jenom všechno rozklíží, jenom ukáží, že někdo vymýšlí, aniž by si uměl jakkoliv představit dopady, které ohrožují všechny. Takovouto politiku v oblasti zdravotnictví nemůžeme, ani kdyby pod tím, co se to projednává, bylo například snaha o zrušení superhrubé mzdy. V tomto případě jsme proti jakémukoli zásahu do superhrubé mzdy, protože výsledek takovéhoto opatření je, vážení, tisíckrát horší než existence superhrubé mzdy i v té podobě, jako je v současnosti. Jsem rád, když tady pan prezident hovořil o těch úspěších těch z vás, kteří jste uspěli ve volbách, ale já to nechci a neumím hodnotit. Já spíš vám řeknu, jak se daří nám. A tím vám zároveň chci říct, že se nemusíte bát do budoucnosti nebo to, že by česká společnost nechtěla sociální rozměr do budoucnosti. Do odborových svazů pouze v rámci ČMKOS, čímž nechci posuzovat situaci v asociaci samostatných odborů pana předsedy Rufka, který je tady také s námi, tak nám vstoupilo během jednoho jediného roku 16 500 nových unikátních členů a založili jsme 103 nových odborových organizací. Neboli, vážení, česká společnost očekává sociální směr, jasné zajištění jistot do budoucna, chce lepší život a u nás se to projevuje pozitivně a věřím, že u vás se to může pozitivně projevovat taky. A já tady musím poděkovat paní ministryni Maláčové za skvělou komunikaci, za skvěle vedený sociální dialog, nejenom vůči odborům, ale i vůči zaměstnavatelům a taky panu ministru Petříčkovi, panu ministru Staňkovi, Mirkovi také, protože já kdykoliv se mohu obrátit na kohokoliv z ministrů, tak je to vždycky o vzájemné diskuzi. Není to tak, že co řeknou odbory, to platí. V žádném případě. Ale třeba pan ministr zemědělství teď bude bojovat o to, aby v České republice se neprodávalo zhnilé maso. Já myslím, že tady má jednoznačnou podporu všech nás jako občanů, i když to bude znamenat možná střed s Evropskou komisí, ale to je střed o lepší důstojný život a o to, aby nám tady někdo nevozil něco, co tady rozhodně nepatří a co my si nemůžeme nikdy dovolit vůči našim sousedům. Držím vám všem tom pěsti a taky Honzovi Hamáčkovi, protože si myslím, že jste už učinili hodně práce. Lépe komunikujete, lépe prezentujete své výsledky a to si myslím, že je rozhodně důležité, protože nikdo nechce být součástí týmu, který není úspěšný, ale chce být součástí týmu úspěšného. A to, co jste si tady postavili v tom malém domečku, tak vás mohu ujistit, že těch úspěchů máte mnohem více. Nebojte se, víte, ona dobrá práce se opravdu nechválí sama. A kdo se tím řídí, dělá chybu. A tak stejně by to dělala i sociální demokracie. A jestli ještě něco vás můžu poprosit, jestli máte nějaké starosti mezi sebou, prosím, řešte si je doma. Protože tu největší škodu, kterou můžete udělat, je, že tím někoho zatěžujete, kdo to nemusí, jehož to není vlastně vůbec problém a jenom to ukazuje, že máte někde mezery ještě v komunikaci. Přeji vám, ať to všechno zvládnete. Přeji vám, ať volby do Evropského parlamentu dopadnou dobře. A když tady pan prezident říkal o těch dvou hlasech,
tak já přidávám třetí a přeju vám a těch nul, které tam máte, ať jich máte hodně. Hodně štěstí a hodně úspěchů a děkuju. Děkuji za pozvání a musím dopředu říct, že tento sál má pro mě takovou nostalgickou trošku příchuť, protože před 26 lety jsem tady byl poprvé zvolen předsedou odborového svazu zemědělství a vlastně tak začala moje odborová kariéra. Musím se také přiznat, že jsme dlouho přemýšleli o tom, co vám řeknu vlastně, protože pro nás je to veliká čest, že vás můžeme takto oslovit. A veliké množství našich členů a současně vašich členů mi řeklo, řekni jim, co si myslíme o sociální demokracii. Tak předně vám říkám, že vám děkujeme za to, co jste pro nás udělali. Ať už to byla tady zmíněna minimální mzda, zrušení karanční doby a zvýšení důchodů. Příští volby jsou o tom, jakým způsobem budou přežívat všechny politické strany. A jestli se vaše strana i také dokáže zbavit velkého množství okrajových názorů, které ve vaší straně mnohdy převládaly, a já jsem přesvědčen, že tím jste opustili tradiční voliče. A já děkuji vedení sociální demokracie za to, že to rozhodlo tak, že uspořádalo referendum a že dneska jste ve vládě, protože kdybyste byli mimo vládu, tak bychom se o navýšení těchto sociálních věcí nemohli v žádném případě bavit. Je třeba se vrátit k sociálním programům, které oslovují vaše tradiční voliče sociální demokracie. To je mít vlastní sociální reformu, která zlepší životní úroveň pracujících. Není možné, abyste jako sociální demokrati oslovovali úplně všechny ve společnosti. To si myslím, že je špatně a samozřejmě všichni víme, že nemůžete uspokojit všechny. Vy musíte hájit sociální spravedlnost u pracujících, kteří pracují za mzdu, která je mnohdy nemálo převyšující mzdě minimální. A hlavně vy musíte hájit i důchodce, kteří celý život poctivě pracovali a dneska nemají ani důchody, které by se rovnaly 50% průměrné mzdy. Cesta, kdy ve volebním programu se snažíte postihnout všechny voliče, si myslím, není dobrá, protože mnohdy vaši voliči tento program ani nečtou, protože je hrozně složitý, komplikovaný a hlavně dlouhý. My jsme s vámi připraveni diskutovat o tom, jak tento program zjednodušit, zintenzivnit a hlavně, aby obsahoval to, co bude, řeknu, sociální demokracii ku prospěchu, a to jsou volební hlasy občanů České republiky ve volbách. Musím tady říct, že dneska diskuze ohledně důchodů je velice důležitá, protože já velice těžce nesu. Všimněte si, jakým způsobem se chovala pravice. Zneužili své čtvrtu působení na občany a my jsme se nakonec dopracovali k tomu, že naše ženy chodí do důchodu stejně jako muži, až vychovávají děti a mají daleko nižší příjmy než muži a samozřejmě jsou tím pádem diskriminováni. Já věřím, že do budoucnosti bude sociální demokracie ta, která dokáže pro tyto ženy, řeknu, zajistit vyšší důchod. Současně, on to tady řekl Pepa Středula, je potřeba vytvořit další pilíř, aby firmy platily další příspěvky do dalšího důchodového připojištění. Není možné, aby se z České republiky stal Klondike a byly vyvážené obrovské množství finančních prostředků do zemí západní Evropy a samozřejmě tím pádem jsme my byli ve velké nevýhodě. A tady bych se zmínil o jedné věci, kterou já velice těžce nesu. Není neustále možné nadbíhat podnikatelům. Mimo jiné, kdo dal velké paušály živnostníkům? Paroubek. A řekněme si otevřeně, jak je možné, že řemeslníci v České republice mají 80% paušálu, další živnosti 60% a 40%
jiné živnosti. Když v Evropě je běžné, že tyto paušály jsou rozděleny na nějakých 30 až 50%. Co se stalo s celým systémem? V rámci rozpočtu ještě v roce 2006 živnostníci přispívali do rozpočtu 15 miliard korun. V roce 2007 dokonce 20 miliard korun. A podívejte se, co se stalo, když se zvedly paušály. Najednou to bylo 5 miliard 500 a ve roce 2014 už to byla jenom 1 miliarda. A na druhé straně zaměstnanci odvedli do státního rozpočtu 131 miliard. Tak jaké diskuze o tom, že bychom měli, když to řeknu, mít s celým systémem problém. My víme, kde by měli platit, my víme, kam šáhnout, protože je velice nespravedlivé, že celý tento systém sanují zaměstnanci. A já bych vás chtěl tady o to požádat. Ano, bylo tady řečeno, že potřebujeme různé politiky. Ano, řekněme si otevřeně, potřebujeme i silnou zahraniční politiku. Přece není možné, aby nám Evropská unie diktovala, jaké maso budeme používat v České republice. Ať si Polsko řeší své problémy na úrovni Polska a nám nediktují, co máme dovážet a co máme jíst. A tady v tom případě vyzývám všechny sociální demokraty, že pokud se to nezlepší, uděláme protiopatření, které ochrání občany České republiky. Samozřejmě tady musím připomenout ještě jednu velice důležitou věc. Je potřeba zdanit banky, protože banky rok od roku zvyšují v České republice zisky a dneska už i Česká spořitelna se nestydí za jeden převodní příkaz, pokud ho předáte na přepážce, požadovat 80 korun. Já bych chtěl vidět, co by tomu řekli občané Rakouska, kdyby byli postaveni před takovouto věc. Další z věcí, kterou bych chtěl upozornit a chtěl bych požádat sociální demokracii, že není možné, aby se do zákoníku práce dostalo určování minimální mzdy. Tady vám říkám velice upřímně, že věřím koaličním jednáním, věřím ministrně Maláčové, která dokáže zvážit, jak každý rok by se měla navyšovat minimální mzda, protože my víme, proč chtějí podnikatelé dostat minimální mzdu do zákoníku práce. Protože pak by to zablokovali, jako už to udělali jednou a 7 let se nám nezvedla minimální mzda, tak toto je jiná cesta ke stejnému systému. Já věřím, že společně dokážeme řeknu, tomuto podrazu našich podnikatelů čelit a že minimální mzda poroste aspoň minimálně takovým tempem, jako rostla posledních 6 let. Je před náma velice složité období. Jsou tady evropské volby a já bych přál vašim europoslancům, aby se jim podařilo obhájit mandáty a celé kandidáce sociální demokracie, protože to bude velice důležité. Je před náma velice náročný a extrémní rok, protože se budeme připravovat také na příští rok, protože nám slibuje koalice změnu celé daňové soustavy a já bych tady, tak jako Josef Středula, varoval před unáhlenými kroky. A jinak vám budu přát, abyste všechno to, co jste si přece vzali, že chcete dosáhnout na dnešním sjezdu, aby se vám to podařilo. A samozřejmě bych si přál, aby naše spolupráce trvala pro další roky. Děkuji vám za pozornost.